kurva, co si o sobě myslíte všichni, vole? Chyť si tím s Marianem se chyť za ruku a skočte si někde do propasti a ukončete to trápení, který tady prožíváte. Ukončete ho tím, když teda nechcete zvítězit láskou, citem srdce nad tajtím svým balíkem každý jeden, ale nechovejte se k nám, že jsme nějaký prašivý prasata. Ty krávo zasraná, teď se chováš stejně jako oni. A neumíš si to srovnat palici. Potřebují na své vlastní cestě, nebo pracuj na své vlastní cestě. Tak si tam jdi, vole. Láska, pravdy, citu, srdce, lásky, cesta lásky je společná nám všem. Ale jestli ty máš nějakou jinou, tak tam táhni. Krávo, co si o sobě myslíte? Ty vůbec nevidíš, co píšeš, jak seš neúctivá vůči nám. My jsme vám všechno dali zadarmo. Dali jsme vám celiství nás, vám, aby vy jste byli intenzivně každý den. A ty seš takhle arrogantní kráva. Tak od nás dejte ruce všichni pryč. Ale potom furt nechápu, proč se na nás díváte. To je absurdní. Nejste dementní. Nebudu to ani číst dál. Seš odporná, vole. Mažu to video o tobě, protože seš odporná. Odporná tím, co jsi udělala stejně teď, jako Marian udělal tou SMS-kou, kterou nám napsal, a když jsme tady spolu byli, tak neřek ani hovno. My nejsme plašiví. Jsme lidi. Noví lidi. Lidi žijící láskou. A vy jste sraby. Žijete strachem v posránectví vlastního egoismu, odpojenosti od každého jednoho z vás, i sami od sebe, od lásky a od Boha. Jděte do prdele! Že i cikáni jsou skurvenci, vole. A to hovno, vlastně to zmrdí jako každý jiný, vole. Jsme zmrdí všichni takhle, když se k sobě chováme navzájem. Tak ať tam vyhoří celý tam ten jejich skot, včetně malých dětí, tam těch cikánských, vole, jo?